Vážení a milí přátelé, máme tady méně fotogenickou kočičku, princeznu srdíčkovou, a proto natáčíme. Máme tady paní doktorku Veroniku Karlecovou, úžasnou naši. A máme tady krásnou princeznu. Zjistili jsme, ona přišla s ohromným nálezem na plicích. Přišla z výtoky z čumáčku, s tekoucíma očičkama. Z očiček ještě tečou výtoky, nosánek je úplně čistý, plíce ale byly i nadále špatný a prověřili jsme proto i toxoplasmózu, protože my jsme se mimo jiné zaměřili na plicní parazity. Laboratorně jsme prověřili toxoplasmózu a mají zreaktivovanou a může to být i na plicích, což se nám potvrdilo i u Roňky. Po léčbě u Roňičky se ty plicní potíže výrazně, výrazně zmírnily. Paní doktorka studuje tlamičku teďka u princezničky, a jenom abyste viděli, jaká ona je nádherná, krásná. Samozřejmě princeznička i Verunka jsou úžasný, obě dvě. Tlamičko, ale úplně malinká to zubní kámen. Tak, malinká to zubního kamene. Míša bude vyčesávat, dobře papáme. Po lécích na toxoplasmu trošku máme měkčí bobeček, ale to bývá, my už jsme na to zvyklí u té toxoplasmózy. Dáváme si na to pozor, u málo kterého zvířátka ne. A budeme opakovat sonografii to proto, protože když jsme ji přijímali, tak nebylo nic vidět na sonografii, že by byla březí, ale může se stát, že březí může být, že jsme to chytili třeba v začátku na tom sonu prvním a že tam nebylo nic vidět, takže prozkoumáme ještě sonograficky jednou bříško, jestli náhodou tam něco není, a tím bychom museli uspíšit kastraci, protože princezna je jedna z kočiček, která má nemocné plíce a tudíž se do kastrace úplně vrhat nechceme. Musíme vyčkat, ale museli bychom prostě vychytat moment, kdyby tam byla březost, a my si myslíme, že nebude, ale kdyby jo, kdyby jsme už museli volit potom termín dřívější. Zeptáme se Verunky, co tam slyší na těch plicích, jak se to změní. Verunko, co? Pořád je tam zostřený ten nádech, ale z té levé strany je to trošku horší, zprava už je to docela hezký. Super, takže cílíme prostě na plicní parazity, samozřejmě to nějakou dobu trvá, než se to všechno srovná. A já poprosím kápnout ještě očička a budeme sonovat. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.